Dobrý večer. Tak vstup do utkání katastrofální. Vlastně za 13 minut, jestli se nepletu, to bylo 0-2. Vlastně Mára Suchej škobrtl, nabídnu gol soupeři jak na podnose, no a pak tam neuhlídal útočníka Karviny. No pak jsme tak nějak, byli jsme, já nevím, 10 minut, 15 minut jsme byli úplně zmražený, což je logický. No, pak jsme se trošku osmělili, byly tam nějaký náznaky, bohužel nám to nevycházelo. Pak díky bohu Ladra trefil z dálky kontaktní gól na 2-1. Pak nám přišla penalta, kterou Jusuf nedává. Na druhou půli jsme na kluky apelovali, aby si byl vědomí naší síly na tuto tribunu, což se potvrdilo, tlak byl ohromný. Bohužel jsme tam dali jenom jeden gól na 2-2 v podobě Jusufa a potom ten tlak se stupňoval, no, ty centry tam lítaly, ale bohužel nebylo přáno, takže utkání končí remízou. Pro nás to je obrovská ztráta a zklamání. Děkuju za hodnocení. Ano, si můžu, Karvina zaskočila tím aktivním začátkem? No, my jsme se zaskočili sami. Karvina zaskočila. To je, co jste viděli, tak on tam škobrtne, no, a potom se dostala jim po třetí na naši půlku a ze standardky dostaneme na 2-0, no pak samozřejmě to, ten elán a tu psychiku hráčů srazí. Když jsme se zaskočili sami. Jakube, prosím. Dobrý večer, Marku. Asi, jako říkal jste to sám, velká ztráta. Po těch zápasech, které se teďka úplně nevydařily, když byli to těžší soupeři, Slavia, Plzeň, Liberec, cítil jste vy osobně, že je třeba jako na vás větší tlak po tom vydařeném podzimu, že vlastně teďka se to kazí? No, tak víme o tom, že ta série není pro nás příznivá, do toho nám teďka ty utkání jdou hodně po sobě, takže je to náročný a tlak, jako tlak je pořád, nejsme hloupí a víme, když nejsou výsledky, že můžou být problémy. Vyčítal jste nějak tu situaci Jusufovi, protože tam se možná vám mal chleba teď, když se na to podíváme zpětně. Tak bylo určení tři hráči, Jusuf si věřil, Karvina tam chytře protestoval, takže se to natáhlo cca 3 minutky na 4, aby se nekopalo. Pro zahrávajícího hráče to je vždycky nepříjemný, no a golmanovi chytal, no prostě s tím nic neudělám. Tak jak to říkáte, myslíte, že to bylo účelné, jak tam Karvina prostě... A tak většinou to děláte tak, aby se trošku rozhodil toho kopajícího, a sám víte, když se delší čas nehraje, myslíte, kam to kopnete a čím víc se tam jsou nějaké protesty a strkanice, tak ten hráč pomalinku pak přemýšlí, jestli to tam má kopnout nebo ne, no a Karvině to vyšlo. Nakonec po tom velmi špatném začátku a průběhu toho zápasu berete ten bod nakonec? No, bod nebereme, kolik jsme dali ten gol na 2-2? 65. No, času bylo dost a ten tlak byl jako brutální, ale když už jsme se tam dostali, tak jsme buď to vyhodili center, nebo dali nízký center, nebo to přehodili a ani se k nám nic neodrazilo. Tuším, že tam měl Jusuf ještě hlavičku, půlkrát tam měl šanci, těsně vedle Mareček tam měl hlavičku. No ale asi jsme začátkem utkání urazili štěstí a to se k nám už nenaklonilo. No takže řekli jsme si, že na ně vletíme, ale bohužel to asi zůstalo v kabině a hned jsme po 20 minutách prohráli 2-0, takže to jsme prospali a pak nám nezbylo nic jiného, než to otočit. Věřili jsme si, dali jsme do poločasu gól a měli jsme tam ještě penaltu, nedali jsme, je to škoda. Druhý poločas jsme Karvinou zamkli, ale bohužel jsme dali jenom jeden gól, takže jsme zklamaný. Vše dotazy? Jakube? Tomáš, říkáte, že jste zklamaný, ale každopádně vy osobně jste teďka proti Slavii dneska dostal do základní sestavy, dal jste krásný gól, tak jak momentálně vy osobně vnímáte svoji pozici? Tak je tady obrovská kvalita vepředu, takže prostě každý musíme makat a komu trenér dá šanci, tak ten musí zapačit si. Já doufám, že ty dva zápasy jsem to chytil, ale každopádně dneska bych tu branku vyměnil za 3 body. Třeba spoza vápna častěji na sebe. Jo, tak před zápasem
jsme si říkali, že ten terén je kluský, že každá střela bude nebezpečná na každou stranu, takže s tím jsme do toho určitě šli a konkrétně tady ta situace, myslím, že jsem to mohl vystřelit křížem a možná by to tam taky zapadlo. Ten zápas možná připomínal některé jiné zápasy, třeba na podzim, které jste doma vyhráli, i otáčeli jste skóre. Trochu to možná na mě působilo z tribuny, že ten zápas nemůžete jako nevyhrát, protože fakt jako měli jste obrovský tlak, zejména ke konci. Věřili jste tomu, že to ještě otočíte, je to velké zklamání, jenom ten bod? No, je to pro mě jako osobně to obrovský zklamání, já myslím, že můžu mluvit za celý tým. Ale myslím si, že jsme jako věřili, ale chyběly nám tam asi nějaký lepší, kvalitnější centry, protože to tam lítalo to vápno, vždycky to tam někdo odpálil z karvinských. Takže jsme určitě zklamaní. Po těch zápasech, co se teďka nevydařili, když asi nikdo nemohl úplně stopro očekávat třeba body proti Slavii nebo Plzni, cítili jste se víc pod tlakem před tím zápasem s Karvinou? No, já to bych neřekl, já si myslím, že máme tady kvalitní mužstvo, takže si věříme a musíme se teď co nejlíp připravit doma na Slovácko. Můžu navázat, ty jsi dal ten gol, já nevím, 20 metrů nebo z kolika, byla to vlastně možnost, jak se tam dostat, protože předtím ta obrana byla hodně zuštěná a asi to nešlo jinak, byl to recept. Jo, my jsme si na hřišti říkali s klukama, že prostě musíme pálit a dobíhat to, protože oni tam fakt stáli, já nevím, 7 lidech, takže je tam nějaký prostrkávačky těžký, nebo to dostat do stran a je to určitě byl to recept. Co ve finále vždycky bylo, nějaký větší důraz ještě v tom vápně, nebo naopak tam stál Holec, který to se týkal výborně? No a jak jsem tady zmínil, myslím si, že je trošku kvalitnější ty centry, no, protože cokoliv jsme tam dali, tak jsme trefili karvinského hráče, anebo myslím teď půlky tamto a tomu se to vytočilo ven z brány, no, takže škoda. A už to padlo loučení se Slováckem, samozřejmě si přejete, aby bylo vítězný, tak co třeba pozitivního si do toho zápasu vzít a na čem stavit? To určitě, jak jsme kombinovali, drželi balón. Musíme prostě zapracovat víc na té útoční fázi a dostávat tam prostě kvalitnější balony. No, já si myslím, že to potom jenom dneska bylo, anebo tam trefit nějaký zase 20 metrů.